vlastní vysílání z Prahy. V důsledku své celoroční snahy Papiti pás od soboty do pátku nabízí vám v kusu novou pohádku. O chytrém Honzovi, o chytrém Honzovi. Přední praští herci se tu snaží pod vedením režiséra Ráži nadělat vám na bránici tu chýře. Hudba je od Jaroslava Uhlíře. O chytrém Honzovi, o chytrém Honzovi, o chytrém Honzovi. Pohádku, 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 pohádku. Ale tiše, Honzík ještě spí. Odeč, to je mi novina. Člověk, aby tady dřel od slunka východu do slunka západu, milospán si vyspává. Ale jen ať si poleží. A tohle přestane, matko, povídám, to přestane. Aspoň ho nemusíme živej. No to tak. Synáček se bude valet na peci a já, abych pod ním ještě přikládal. Vstávat. Vstávatky, peci válí. Dlouho jsem to spal. Čiho? To jsi ty, Liško, Liško. Já ti dám, Lišku, Lišku. Ty darmo spáči, hýbaj dolů. No tak hýbaj, hýbaj. Nebo, kdy ty ještě celé rozi spalej, vecina. Ale chlapče, kam si dal vlásky? Ale ta pec už je mi malá, maminko. Žel jsem hlavou voze. A dobře ti tak. Ale mě nic nevyčítej, já tě budil včas. Prvně to snad bylo v 10 letech. Ale to byl ještě malinký můj. To já ti dám vůdičku. No, no, to jsou ještě maličky. Tak, ano, jak říká tady maminka. Ta, po druhé to bylo v 17, bylo na čas, aby šel do tanečních. To tak. Aby mi tam děvčata šlapala po nohu. Ale po třetí to bylo, když ti bylo 19 a měl jsi čas jít na vojnu. Tak jak to dopadlo? Odvedli mě. Ale prosím tě, čerta starého, říkali mi, abys ještě pár let spal, potom, že budeš rovnou generálem. Takže to už teďka jsem generál. Ale a tentokrát tě budím do čtvrtice všeho dobrýho i zlého, protože podívej se, maminka už je stará. No tak, tatínek, taky, teď se podívej. No, oba jste staří. A sil nám ubývá, víš. No, tatínkovi zvlášť. A dobře jste, pan tatínku, udělal, že jste mě probudil. No. Odpočatý semince, pravda? Sil mám taky dost. No, nebo na čase, abych vám oplatil, jak jste pode mnou po celá ta léta s maminkou přikládali. A mě, tatínek. Zapřáhnu koně a zajedu pro krmení. Ale synáčku, my už nemáme koně. No což, tak vemu trakář, tatínku, půjčíte mi kosu a dojdu požnout louku. A teď my už nemáme synáčku ani tu louku. To nevadí taky. Počkej, tak pomalučku. Odpočatý jsem. Síly mám, poklidím aspoň dobytku. Sopa, my už nemáme ani dobytek. Nemáme, synáčku. Ty co, nějak bylo, nějak bude. Jo, jo. Opravím aspoň střechu nad hlavou, vemu sekeru a naštípám šindele. Ale synáčku, teď my nemáme ani tu střechu nad hlavou, vítr ji odnesl. Hostinská, dáme si ještě žbánek červeného. Ano, prosím, zácní páni, už utíkám, už běžím. A? Nevyhrá! A já už nechci. Dáme si ještě jednou. Povídám, že nedáme. A já povídám, že dáme. Nedáme. Dáme. Nedáme. Se koupíte, pánové,
dohodnout. Tohle to je restaurační zařízení, žádná ohřívárna. Vidíš to? Ano, tak si dáme, ale bílý. Ne to bude, ne to bude. Náš zákazník, náš pán. Tatínku, maminko, nesmějte se. Řekněte pravdu. Nejsme my nakonec chudí? Jsme, synáčku. Chudí dočista, chudí jako ty kostelní myši. A co ještě hůř, jen ho neutěšuj. Protože i ta kostelní myš aspoň občas někde něco nakrade. Jež to my jsme navíc ještě poctiví, viď? Ještě poctivý tady, že to takhle tu jdu radši spát. Ale... Že tu pro mě ani žádná o, práce zičku. Není. Počkej, počkej, synáčku, pojď sem. Ty poctivej, táto. Ale a kdo pak mluví o práci? Počkej. No přece. No. Jak pak se jmenujeme? Královi. Královi. Táto, tak. Zase už začínáš počkej, s tím nesmyslem. Já jsem něco vymyslel. No, tady, podívej se. No, to je co? Čti. To je co? To je co? Co je to? Co? Co? A co je to co? No co pak neumíš číst? Ale... Neumím. No neumí, no. Já bych se to byl taky naučil. Už to je život pro spinkal, veď. Nechceš buchtičku? Ale dej si sama, pořád buchty. Já zapomněl, že ne, nadarmo ti říkají hloupý Honza, tak já ti to teda přečtu. Tady, podívej se. Strašlivý drak, no, kvadrát. No právě, že strašlivý. A to se přece jenom tak píše, strašlivý. No, to se jen tak píše, no, říká táta. No, kdo to může vědět? Třeba je to náramný sympaťák, ten kvadrát, co ty víš? Sympaťák, říká táta. No, takže ten strašlivý, teda sympatický drak vyzývá všechny krále, aby mu každý poslal jednu dceru, že si ji vezme. Už tomu rozumíš? No, vlastně ne. No, co my jako s tím máme společného? No. Tady povídám, my jsme přece taky královi. No to ne. Jsme, jo, vy to myslíte to, ale to je, to ne. No počkej, táto, Honzíček má pravdu, teď my přece nemáme žádnou dceru. A můžu snad já za to, že máme syna a ne dceru? A co podle toho, jak to tady píšou, tak ten kvadrát asi nebude žádný mladík. Třeba to ani nepostřehne. Třeba to ani nepostřehne. Jo, takhle vy to. Takhle, no, teda to nevím. Co? No, já nevím, jestli do něčeho nelezu, no ale když jinak nedáte. Maminko a tatínku. Obráceně. Tatínku a maminko. To je jedno, no prostě rodiče. Když jinak nedáte, já půjdu za tím kvadrátem a provdám se za něho. No to je slovo od chlapa. Totiž od nevěst. Maminko, pojď sem. Připrav mu něco malého na cestu, jak se sluší. Já ho potom vyprovodím až za vesnici. Aby si to náhodou ještě nerozmyslel. Vyhrál! Jakože se krvavý Jára menu. Meno ti mě k nejhoršímu. Ale takhle se nedá obchodovat. Nemůžete jít zase chvíli loupit někam jinam, krvavý Jaro. To jste mi pěkný loupežníci, jen co je pravda. Celý den od rána do večera vy se dáváte v hospodě. Ale no jo, já vím. Jenže pochopná, Skarpíko. Venku je si chravo, oblačnost ne a ne se protrhnout. A potom ten začarovaný les. Tam prý dokonce straší. Nalej mi taky, dobrá ženo. Na dluh nedávám. Snad hned nebude tak zlé. Necháš to? Nesázel jsi, tak nesklízej. Sakra, chlape, ty máš ránu. Co je? Děkuju.
Se na ně musí. Na koho? Na loupežníky přece. Tady jsou nějaký loupežníci. No jistě, vždyť se právě rozprášil celou jejich bandu. Neříkejte. Jakože se Karkulka jmenují, tohleto jsem to ještě nezažila. Té bandy se bálo celé široké okolí. Vy jste Karkulka? Mm-hmm. A Červená? No a? Já řeknu ano a já že ne, takhle to máme rozvršené. Já řeknu poběž, já řeknu stůj, já řeknu krása, on řekne fuj. Hádáme se, i když nás to nebaví. Hádáme se v polích lese, škodí nám to na zdraví. Hádáme se, i když nás to nebaví. Hádáme se v polích lese, škodí nám to na zdraví. Hádáme se v polích lese, škodí nám to na zdraví. Buďte už vepří, muži urození. Podejte si ruce, nadmír přece není. Čuu! Jak to mluvíš o princi, selský hřbete? Co pak jsem měl říci, neblázněte. Čuu! Jsem Bajaja, princ královský, a tohle to je Banene, můj bratr. A tobě přešlo přes pisky a neříkej mi, že ne, slyšel jsem to dobře, že jsem prase. Zadrž, bratře, je to Mílka. Špatně slyšíš, co ti říká. O prase ti nebyla tu řeč, jenom... O vepři, tak zastrč meč! Vepř nebo prase, jaký je v tom rozdíl? Koukám, že už začínám rozumět vašemu neštěstí. Vy se zkrátka nemůžete domluvit. Jenom je mi divný, že jste to vydrželi tak dlouho, bratříčkové, a že už jste se dávno vzájemně nezamordovali. Není to tak dlouho. Vlastně až... Od té doby, co s náma není, Banejo. Banejo? Kdo je to? Žalud. Žalud? Žádný žalud. Náš prostřední bratr. A teď je žalud. Zaklel ho zlý kouzelník. Dokud byl s námi, dokázali jsme se domluvit, ale teď. Teď je z něj žalud na vysokým stromě. No jo, a dá se mu nějak pomoct? Ano. Ne. Ale povídám, že ano. Povídám, že těžko. Tak jak? Totiž. Zachránit ho může jedině kráska. A zároveň zvíře s dobrým srdcem. Ale se špatnou pověstí. Dílem dcera královská. A dílem příšera. A ta ho musí utrhnout a vzít si ho za muže. Chytré. Hloupej. Ať vám slouží zácný páni. Uvidíme, co se pro vás dá dělat. Já totiž, panáčkové, abyste věděli, jdu za drakem Kvadrátem. A ten, pokud jsem dobře informován, je nejmocnější a nejsilnější ze všech. Budeme teď spolu v takovým, no, řeklo by se příbuzenským vztahu. Zkusím se ho zeptat, jak vám pomoci. Myslíš, že nám pomůže? Když ho to požádám, tak v manželství už jsou takové chvíle.
manželství? V manželství? No. Já si jdu pro Ruxa. Tak tenhle nám nepomůže, kdo ví, co je to zač, když si chce vzít draka. Vlastně nevíme, jestli za ženu nebo za muže. Počkej, nechop být, stejně jinou šanci nemáme. Ty jsi hloupý Honza, viď? Hloupý ne. Já jsem Honza, jediný syn chalupníka krále. Když nám pomůžeš, my ti taky pomůžeme. Víš přece, jak to v pohádkách chodí. Nevím. No to je jedno. To je jedno. A můžeš si vzít na cestu bratrova koně. Ano, můžeš si vzít na cestu bratrova koně. Ne, já myslel jeho koně. Já myslel taky jeho koně. Ne, mého koně v žádném případě, tvého koně. Tvého koně, ne, tvého koně. Tak už se zase nehádejte. Víte co, já si vemu oba a bude to. Je hrníková chaloupka. Jestli pak je někdo doma. Je tu někdo? To je divný, dveře přece byly otevřený. No tak, haló, haló. Jestli si chceš zatelefonovat kamarádičku, tak si si splet budku. Tady je perníková chaloupka. No, kde jste kdo? Rak v klepetách, karasrákos. Co mě ruší, suchozemče? Fuj. To jsi ty, babo, jako nebo mě šálí zrák? Šálí, kamarádičku, šálí. Žádná jaka, žádná baba. Já jsem vodník Pepa. Všech potoků, rybníků, kaluží a tůní strašlivý pán. To jsem blázen, to je divný. Podle mapy bych přece teďka měl být v Perníkové chaloupce, no tady. No, správně, kamarádičku, správně. No, jenomže starý Perník už tady nebytlí. Já jsem od něj tu chaloupku koupil. To víš, to vlhko už mi nedělalo dobře na revma. A kdo jsi ty? Já jsem Honza, jediný syn chaloupníka krále. Honza, Honzíček, Jeníček. A já jsem věděl, že ty jednou přijdeš. A kde Mařenka? Běhá kolem chaloupky, poždibuje Perníček, jo? Neboj se, oni mi řekli, co mám dělat, až přijdete. Hned zatopím v peci. Jen za tom, zelenáči. Sotva se ohřeju, hned zas půjdu. A co se týče Mařenky, ta teď voždibuje na Vyšperu. V Pardubicích, študuje tam. Co? Na Vyšperu, to je vysoká škola pernikářská. Bude z ní teď promovaná pernikářka v oboru marcipán, litý a tlačený perník. Pojď, sedni si. Tak to o nás i nepřijde, že jo? Když už je taková študovaná. A co tady děláš ty? Když tady nejseš kvůli poždibování perníku. Já jdu za drakem Kvadrátem na inzerát. Za kvadrátem? Jestli ti můžu poradit, s tím vůbec nekšeftuj. Podívej na mě. Řekl jsem si, užij si spokojený podzim života. Víš, na starý kolena budeš mít kolena v teple a v suchu, tak jsem si koupil tuhle chaloupečku jako klícku. No, co bys ještě chtěl? Ne. Bydlet máš kde, jídla je tu taky dost, perníku je tu spousta. To je krása. No, co ti schází ke štěstí? Nohy, kuří nožky u candáta, co pak nerozumíš? Kuří, jen jsem se do chaloupky nastěhoval, hned tý narostly kuří nožky. A v tom má prsty Kvadrát. Teda v jeho případě spíš drápy. On je totiž na sladký. No a tuhle chaloupku jsem už dlouho zbíhali sliny, já jsem mu ji vypou před nosem. A ona by se mi pomstil a chaloupce přičaroval kuří nožky. No já nevím, ale to je snad spíš výhoda, když má domeček nožičky, ne? To máš vlastně takový malý karaván. No to je teď velká móda. To je pěkná výhoda. Jen co je pravda. S drakem jsou potíže, zuří a zuří. Přidělal chaloupce nožičky kuří. Nožičky celou noc šlapou a šlapou. Ráno jsem zoufalý, radím se s mapou. Kde to zas bydlíme, která jsme obec?
Proč je ta obluda takový sobec? Proč je ta obluda takový sobec? To je pěkná výhoda. Každý ráno mi chaloupka uteče a jí celý den musím táhat zpátky. No takhle jsem si ten krásný podzim života nepředstavoval. Tak už zase ne, tak naříkej nějak jinak, no. Uvidíme, co se pro tebe dá udělat. Já už vím co. Já ti do začátku počím svý dva koně, aby ti chaloupku tahali. Honziku, to by si udělal, kamarádičku. A to víš, že jo. Stejně jsou mi na nic. Já jsem totiž buď to moc velký dobrák, nebo moc velký hlupák, nevím. Ale chvíli ty koně nesou mě, chvíli nesu zase já je. No zedřený jsem, že záda necítím. Honzičku, to já bych se tím měl nějak odměnit, viď? No. No jo, ale když já momentálně nic u sebe nemám, já ti pomůžu nasadit batoh. No ale to není moc velká odměna, já co? Já vím, teď já něco popatřím. Tak mi něco dej, ne? No, podívej, hele, kadle, podívej, jaký jsou ještě hodní lidi. Teda jeden. Co já bych ti, co já? No, tak nic. No, něco mi jde, ale nic. Podívej se, Honziku, ty máš dobrý srdce, zlatý srdíčko, ty už si pomůžeš sám, viď? No jo, no, tak no, co tak se dá tak šťastnou dělat. Cestu. Šťastnou. Lesem chodím, lidem škodím, taková jsem já. Pod jehličím, těsně kvičím, taková jsem já. Čekám lidi, lekám, taková jsem já. V tichu lesním, strašně běsním, taková jsem já. Já bych ráda měla ráda. Někdo se sem blíží. Tak zase do práce. Lesem chodím, lidem škodím, taková jsem já. Pod jehličím, těsně kvičím, taková jsem já. Čekám lidi, lekám, taková jsem já. V tichu lesním, strašně běsním, taková jsem já. Jsem blázen. Tady už jsem přece byl. Stůj, poutníče. Což pak nevíš, že jsi v začarovaném lese? To rád slyším. Asi jsem na dobré cestě. Dobré, jak pro koho? Celkem třikrát si překročil brudný kořen. Budeš tu bloudit v kruhu, dokud nepadneš hlady a žízní. Tak zní má vůle. Neblázněte, slečno. Žádná slečno. Jsem Ježikůže. Ježikůže? Snad Ježibaba, ne? Zaspal si dobu, poutníče? Ježibaba už dávno pověsila řemeslo na hřebík. Tady straším já! Podívejte se, slečno. Klidně si tady strašte. Dělejte si, co chcete. Nakonec povolání jako povolání, že? Ale nedalo by se tu nějak zařídit, abych tady nemusel to bloudit? Byla by tu jedna možnost. No tak, jsem s ní. Spěchej! Dobře si rozmysli, co mi odpovíš. Místo věčného bloudění by si mohl se mnou zatancovat. Tři noci, dokud nepadneš vysílením. No tak Ježi kůže, kůžičko, ty jsi pořád někde jinde, když já tě pořád hledám. 3 dny a 3 noci, no to přece vyjde na stejno. A tolik času ani já nemám. Já totiž spěchám za drakem kvadrátem, na inzerát. Cože? Jako nevěsta? Jako nevěsta. Abys věděl, nebyla jsem vždycky to, co vidíš. Já byla princezna. Princezna Kardanka, nejmladší dcera slavného a mocného krále Klaxona ze Sábu a Volva, toho jména prvního. Milost, slečno. Žádná milost, slečna. Ježi kůže. Zaklel mě právě drak kvadrát, protože jsem se za něho nechtěla provdat. Můj otec vytáhl proti kvadrátovi s velikým vojskem. Copak ty jsi nikdy neslyšel o slavné bitvě u kanistru? Ne, to jsem asi zrovna spal. Tak to si o mnoho přišel.
Můj strýc a moji bratři nalezli v boji hrdinou smrt. Raději jsem se nechala proměnit v příšeru, než bych byla po vůli tomu, kdo nám způsobil tolik neštěstí. A já ti také pomohu. No jo, ale jak? Když jsem takovej kořen, že už jsem třikrát překročil ten bludnej kořen. Nevadí. Půjčím ti na cestu své motorové koště. Ke kvadrátově jeskyni by si se stejně jinak nedostal. A mám letět vysoko? Nelítej vysoko. Ne? Aby tě nesrazil nějakej tryskáč. Aha, tak já poletím nízko. No. Ne, tak ne, Honzo. Krásný koště. Obráceně, Honzo. Obrátit, takhle. Obráceně, Honzo. Obrátit, ty to dělám. Jo, aha, teď mě stačí říct, já hned všechno pochopím. Šťastnou cestu, Honzo. Manželky mé, zazpívám vám, jak jsem se smohl a co všechno mám, co všechno mám. Čtyři hlavy, čtyři plamy, čtyři pěkné ženušky, čtyři platy, čtyři knihy, čtyři špunty do pušky, čtyři vany, čtyři stany, čtyři krásné verandy. Čtyři brejle, čtyři platky, ty mám jen tak se švaby, čtyři mosky, čtyři kufry, čtyři noční stolečky, čtyři kozy, čtyři vozy, dvěma páry kolečky, čtyři vrby, čtyři krmy, čtyři velká doupata. Čtyři velké zlaté zuby, radíte se děčata. Proč už nám nespíváš, drahý? Čichám, člověčinu. Koho to tu holky máte? My? Koho bychom tu měli mít? Jak Jiro dlouhý, tu nezahledneme živáčka. Co jsme se za tebe provdali, jsme nikoho živého neviděli. Dobrý den ve spole, dobří lidé. Chlap. Mužský. Popravdický. Popravdický. Živý. Chlap. No tak, co je to? Zubejdo, obejdo a prebendo. A ty taky, treperendo. To nemáte co na práci, dračice? Co? Jaký pak my jsme dračice? Jednou jste se provdali za draka, tak jste dračice, jako je čertova žena čertice. Tak šá, holky, přísnost musí být. Jak krásně říká kšá. Co tě sem přivádí? Zemský červa. No, já abych pravdu řekl, jsem tady dobře u kvadrátu. Já jsem drak kvadrát, ale jestli seš tu správně, to se teprve ukáže. Já jsem Honza, jediný syn chalupníka krále a přicházím na ten inzerát, jak má každý král, no já neumím číst, ale táta to říkal, poslat dceru. Tatík si myslel, že i když teda dceru nemáme, že pošle mě a že aspoň tak nějak vyhovíme jako rodina, aby jsme si... Tenos! Tady se nikdo smát nebude, to bylo naposled. Tak dost povídám! No, když ono u nás doma se říká, že kdo se směje naposled, ten se směje nejlíp. Nestrpím, aby si ze mě někdo dělal legraci. To já bych si taky ani nedovolil, vaše veličenstvo, už k našim
budoucím příbuzenským vztahům, že? Tak ty s tím nesmyslem nepřestaneš. Podívejte se, takhle. Jednou mě sem poslali, tak jsem tady. Buď berete dobrý, nebo neberete taky dobrý. Můžu jít? Co se hned rozčiluješ? Já se nerozčiluju. Jak já jsem klidnej. Lucinál, jak já jsem klidnej. Ale vůbec jsem neřekl ještě, jestli bych já chtěl vás. Ne, ne. Za muže. A za ženu už vůbec ne. Když jsem vás ještě neviděl, no, kde jste? Bráci draka v luftě, to je horší, než kupovat zajíce v pytli. A ty bys mě chtěl vážně vidět? Nechtěl, ale jo. Ale chtěl, ale jo, klidně, slezte dolů. Můžeme se dát spolu vyfotit. Kdo na mě jen jedním okem pohlédne, do smrti veselý nebude. Kdo na mě oběma očima pohledí, ten na místě skamení. A na koho já sám se podívám, ten zemře. To je mi teda vás líto, to nemáte lehké život, to je osud, co? Ještě mě chceš vidět? No. No, tak, jak říkám, abych zase šel v nejlepším, že jo, přestat. No, já vás pozdravuju, zdraví, no, pozdravu všechny čtyři paní a kdybych šel náhodou někdy kolem, kdybych se tady motal v krajině, tak se zase zastavím, určitě, to slibuju. Uj, nikam nepůjdeš, cesta, po které jsi přišel, vede jen sem. Odtud se zatím nikdo živý nevrátil. Tak vidíš, a teď se ohlédni. Ohlédni se ti povídám. Otevři oči. Otevři oči. No, to jsem si mohla myslet. Už je z něho balvan. To nám ta čtyřnohá potvora udělá. Vždycky, když se tady objeví nějaký živej chlap, buď ho sežere, nebo z něj udělá balvan. Je to netvor. Já ho nenávidím. Škoda, že už není živý. No, to by bylo. A co by bylo? Mohl by nás odtud vysvobodit. No, to taky. Prý jsem přišel, aby Kvadráta zabil. Škoda, že se mu to už nepovede. No ale co by pak bylo s náma? Co by bylo? Vdali bychom se znovu. Ale za koho? Prosím tě, vždycky se někdo najde. Někdo. Jsme přece princezny. No právě. A čtyři vhodné prince těžko najdeme. Naštěstí vhodného draka taky ne. Já bych si vůbec nemusela vzít prince. Já taky ne. Teda já se vám divím. Mohli byste být Kvadrátovi vděčné. Za co? Co nám tady chybí, viď? Všechno. Děkuju, nebudu. Máme tady, nač si vzpomeneme. Žádný starosti, žádný povinnosti. Prosím tě, to jsem měla doma taky. No jo, tobě se to povídá, jenomže já jsem z chudýho království. U nás jsme kolikrát ani na žoldnéře neměli. A těch šatů, co mám teď, o tom se mě ani nesnilo. A můžeš mi říct, k čemu ti jsou, když se v nich nemůžeš ani nikomu ukázat? Takový přepich je k ničemu. Chtěla bych zase slyšet zpívat ptáky. A co ti v tom brání? Máš tady nahraný na kazetách hlasy ptáků z celého světa. Co chceš víc? Já nevím. Možná je vidět. Živý, lítat ze stromu na strom. To přece žádná kazeta nenahradí. Kvadrát se vrací. Manžíme. Thank you.
kouzlo mé, ať láme skály. Je, to je úleva. Nic neříkej, kdo za tebou je naskok. To je od vás hezký, slečno. Jdete jako na zavolanou sem pod sase. Protáhnu. Chceš nás vysvobodit, jen ty to můžeš dokázat. No dobře, ale jak? Musíš padráta přemoci a zabít. Jejda. Ne jejda, ale obejda. Cože? Obejda. To jsem já. Ostatní princezny se jmenují Zubejda, Prebenda a Treperenda. Kvadrát si nás vzal za ženy všechny čtyři, protože má čtyři hlavy a vůbec všechno má čtyřikrát. Nechtěli jsme ho, ale nikdo se nás neptal, prostě nás sem poslali, stejně jako tebe. Tak co, Honzíčku, pomůžeš nám? Podívejte se, slečno Obejdo, vlastně mladá paní. To po mně nechtějte. Na to já nejsem. Jednou jsem tady kameny jako pomník, tak mě nechte stát, kde jsem, a radši mě rychle začarujte. Aby jsme s tou nakonec neměli nějaký oplítání. S vaším panem drakem, kdyby se náhodou probudili, abych u toho bejt nechtěl. Začarujte mě. Helejte se, ženská, nebrečte mi tady. Jednou jsem kamenej, ani slzy mě neobněkčej. Jsem kamenej, jsem skála, jsem křemen, jsem žula, žula. Povídám, jsem kamenej, no, nic se mnou nehne. Jsem z křemene. Budu ti říkat křemínku. Jsem ze žury. Ty můžu. Ale podívejte se, slečno, vy si mě asi opravdu s někým pletete. Já nejsem žádný křemílek ani bochomůrka, natož nějaký žulík, slyšíte? Vzpamatujte si, já jsem Honza. Právě proto, jenom ty nám můžeš pomoci, Honzo. Jo, já to znám, puste mě. Honza, Honza. Ono se řekne Honza, myslí se vždycky hloupej Honza. Já možná jsem jako hloupej, ale nejsem blázen. Ale jsi Honza, co pak to nechápeš? Jedině Honza vždycky přemohl zlého draka v každé pohádce. Já to znám. A co když tohle bude ta jediná výjimka, která potvrzuje to pravidlo? Tak co potom? Já bych byl radši kamenem. Ale nebudeš. Nebudu. Nech všechno na mě, zařídím to tak, aby s tebou padrát soutěžil. Ale proč by se mnou soutěžil? Když bude chtít, tak mě zase začaruje šutr butry a udělá ze mě kus šutru. Neboj se. Ale já to už se postará. To je příjemné. Co to děláme? Tančíme, Honzíčku. Tančíme, to neznám. Co, zase šutr? Zase, Honzíčku. Šutr butr. Obejdo, řekni to celý, dík, já jsem napůl kamenej, napůl měkej. Čáry, máry. No už je to lepší, už cítím, jak začíná tuhnout. Ať je z tebe zas kus skály. Jeden je pro mě prý.
Jsi tady, Kvadráte? Poslouchám tě. Tebe něco trápí? Bojím se. O tebe. O mě? Ty hloupá, o mě se přece nemusíš bát. Nic mi nehrozí, jsem ze všech nejmocnější. Říkáš to o sobě, to je pravda. Ty mi nevěříš? Věřím, ale... Neexistuje žádné ale. Stejně jako neexistuje nikdo, kdo by mě dokázal přemoci ve vzduchu, ve vodě nebo na souši. Copak to nevíš? Vím, jenže nejsem tu jen já. Všichni to mě vědí. Vědí to, protože jsi jim to řekl. Už dlouho jsi jim to ale nedokázal. Nenajde se takový hlupák, aby měl odvahu změřit cíly. Hlupák říkáš? Vidíš to, je tu přece pořád ještě ten hloupý Honza. Ten? Jenom jednou na mě pohlédl a proměnil se v kámen. Takový ubožák nade mnou přece nezvítězí. Právě proto. Aspoň o tebe nemusí mít strach. Hravě se s ním vypořádáš a všem tak dokážeš, že máš ještě dost sil. Jsi chytrá, obejdo. Velmi chytrá, budu si to pamatovat. Probuď ho. Já? Vím, že to umíš. Čteš si často v čarodejních knihách. Vím všechno, pochop to, tak honem. Zkusím to. Šutr, butr. Dál čáry máry. Čáry máry. Kouzlo mé. Kouzlo mé, ať láme skály. Obejdo. Obejdo. Já už musím jít, Hanzíčku. Ale tu jsem přeci já, Kameňák. Křemílek, Žulík, co je? Stůj! Budu s tebou zápasit. Se mnou? A proč zrovna se mnou? Je to moje vůle. Když vyhraješ, budeš volný a splním ti jakékoliv přání. A když prohraju? Zemřeš. A když odmítnu zápasit? Zemřeš tak jako tak. No jo, ale jaký má takový souboj smysl? Vy jste přece silnější než já. Máte víc hlav, teda 4. No a víc hlav, víc ví, no tak jakou mám šanci? Utkáme se nejprve ve vzduchu, pak ve vodě a nakonec na souši. Můžeš si přizvat i pomocníky, aby jsi neřekl, že ti Kvadrát nedal šanci. No jo, ale to přece... Co? No... Nesoupej, Honzo! Jsme s tebou! Přátelé! Drak, Kleteták, Karas Rákos. Ty si pomohl nám, my pomůžeme tobě, Honzo. Ale jak? Díky, já se mám s Kvadrátem utkat ve vzduchu. Na mě si už zapomněl? Ježikůže. Totiž kardanko. Pořád ještě ježikůže. A jestli zase někdy budu princezna kardanka, to záleží teď na tobě, Honzíčku. Je čas se připravit. No jo, ale kdybych já jenom sakra věděl, kam jsem zaparkoval to svý motorový koště. To by ti teď proti Kvadrátovi moc nepomohlo. Půjčím ti na cestu svůj raketový vysavač. Vysavač? Raketový? No tak... Co mi to dávají na záda? Co mi to dávají? To padák. Padák? A je to zapotřebí. Doufám, že ho nebudeš potřebovat, ale předpis je předpis, Honzo. Tak. A pořádně to natři tomu tomu Kvadrátovi. Tak, přátelé.
ty? O mě se nestarej. Teď to nechyte. Určitě nevynesla pichlíka. To bude plný prach. No tak snad teď. Rychle, začínají. Podívejte, to je kvadrát. Jo, to je fofr. A tohle to je on. A už kvadráta dohání. Já se vám divím. Stejně vyhraje kvadrát. Jako kdybyste to nevěděli. No, to je právě škoda. Stejně by to bylo prýma, kdyby Honza dokázal vyhrát. Aspoň jednou. Čtyři hlavy, čtyři tlamy, čtyři králů propletý. Stop si žebra, slop si nohy, natrhni si kotlety. Nezapomenu. A mé přání? Jaké přání? Ty jsi mi přece slíbil, že když vyhraju, že mi splníš přání. A sliby se mají plnit. Aspoň teda mezi slušnýma lidma. Co si tedy budeš přát? Zlato? Zámek? Nebo snad nějaké království? Nic takového. Já bych si přál, aby z Ježíkůže byla zase princezna Kardanka. Tak to ona ti pomáhala. Ale dobrá, když nechceš nic víc, ať je tedy po tvém. Děkuju ti, Honzo. Já děkuju tobě, Kardanko. Tak si představ, matko. Co to děláš? No jak vidíš, škubu slepici. Cože, ty jsi zařízl? Ale jak to přece ten člověk, co nám jim prodal, tak říkal, že je kouzelná. Ale ti, tobě taky každý nabulíkuje, co si vzpomene. Ale snáší prý zlatá vajíčka. Jo, zlatá vajíčka jsou pěkná věc, ale jíst se taky musí. No, to je pravda, ale počkej, co jsem to vlastně chtěl. Měla jsem si něco představit. No jo, ale co? To já nevím, tak zkus přijít ještě jednou, třeba si vzpomeneš. No. Tak si představ, matko! Ne, ne, já takhle nemůžu. Nemůžu, když vidím, jak devastuješ tu slepici. Kdyby jsi nesla jenom jedno vajíčko do týdne, aby se moc nevysiloval, tak to máš 52 zlatých vajíček do roka. Chápeš to vůbec? Už jsi si vzpomněl? Jo. A tak. A ne, schovej tu slepici. Spokojenej. Počkej, co jsem to vlastně chtěl. Tak zkus přijít ještě jednou. Tak si představ, matko, ty tady škubeš zlatou kouzelnou slepici a náš chlapec bojuje s drakem. Tak, a já to říkám. Já to říkala, že z tohohle manželství nevzejde nic dobrýho, já to říkala. Ale náhodou se vůbec nevzali, místo toho kvadrát vyzval Honzu, vidíš, jako našeho Honzíka, na souboj ve vzduchu.
Kde pak celý táta? Noviny nepíšou o ničem jiném. Když si člověk vzpomene, že ležel jenom na peci, vidí. Já jsem si myslela, že on snad ani chodit neumí. No vidíš. Najednou dokonce lítat umí. A dneska ta soutěž pokračuje. Jo. Ve vodě. Ve vodě? Ale táto, teď ten náš chlapec neumí plavat. No vidíš. Neumí. No vidíš. No, matko, já si stejně myslím, že v tom budou nějaké čáry. Protože tady píšou, že v tom povětří mu proti kvadrátovi nejspíš pomáhala nějaká ježikůže. Cože? Ježikůže? Fuj, taj, chudá chlapec. Ale ani s tou ježikůží to asi nebude jednoduchý, protože prej to je nějaká zakletá princezna. Jo, a matko, představ si, že když náš chlapec jako tu soutěž vyhrál, tak si mohl něco přát. A co myslíš, že si přál? No, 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 schválně. Já nevím. Tak snad tu střechu, co nám slíbil. Střechu. Přál si, aby z té ježikůže se stala zase princezna. To je co? To je. Takže tu střechu zase mít. Ale co? A to. Hlavně, že chlapec má dobrý srdce, víš? A nemyslí jenom na sebe, no. Ani na sebe, ani na nás. Když já si tak vzpomenu, jak jsem celou tu dobu pod ním přikládal. Je, matko! Matko! Nejíbej se! Podívej. Matko. Tato, co? Tady podívej se, vajíčko. Yeah. A zlaté. Yeah. Moment. No, táto. A zás. No, yeah. A zás. Počkej. Slepice, musíme ji chytnout. Pojď sem. No to ji musíme chytit. To by jí přišlo moc lacino. Za pár vajíček. I když zlatej. Je to napínavý závod a bude asi do poslední chvíle, vážení přátelé. Oba borci teď plavou těsně vedle sebe. Kdyby jeden z nich nebyl, zachtělo by se říci tělo na tělo. Je to nesmírně dramatické. Teď se ovšem začíná ukazovat kvadrátová větší zkušenost. Jeho šupinaté tělo ladně klouže hladinou. A přátelé, zdá se, že je rozhodnuto. Kvadrát teď zřejmě nasadil k poslednímu drtivému náporu a Honza zaostává. Uvážíme-li, že neumí plavat a že celý život proležel na peci, pak tedy před ním klobouk dolů, přátelé. Kvadrátovi silné přední tlapy bijí vodu jako stroj, jako lodní šroub a k tomu ještě mává křídla a odráží se zadníma nohama. Ale opět změna situace. Honza se začíná kvadrátovi značně přibližovat. Ano, cílová meta už je v dohledu a Honza teď neplave, ale doslova letí po hladině, možná i maličko nad hladinou. To vidím docela zřetelně, jako by jí ze spodu nadnášely dvě zelené ruce. Ano, přátelé, je to vodník Pepa. Vodník Pepa, který Honzu doslova donáší do cíle. Dokázal to! To je fantastické, přátelé. Honza to dokázal. Poráží draka kvadráta i při druhém měření sil, tentokrát ve vodě. Kvadrát raději odlétá do ústraní. Teď ještě co výsledku řeknou rozhodčí. Konec konců jednalo se o evidentní pomoc druhé osoby. Na druhé straně otázka, do jaké míry lze vodníka považovat za osobu. Ale tak teď se dozvídám ze signalizace rozhodčí, že výsledek platí. V soutěži je totiž výslovně uvedeno, že Honza si může přizvat pomocníky. A s tímto konstatováním se s vámi pro dnešek, vážení posluchači, loučím. Tak. Ještě jednou vyhraj. A jsme volné. Jen aby vyhrál. Vyhraje, určitě vyhraje. Další chlap.
Jo, fuj. Teď je celý zelený. To nevadí. On mi uzraje. Víš? Maminko! No? Tak tady v pohádkových rozhledech píšou, co si ten náš Vořešprut psal, když porazil toho draka po druhy. No. Představ si to. Aby Vodníková Terníková Bolda už neměla kuří nožky. No. Chápeš to vůbec? No a... Na střechu pro starý rodiče zase zapomněl, no. To prosím tě, střecha, střecha, nic si z toho nedělej, matko. Slepička nám snesla na lepší eternitovou, viď? Puta, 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 no to seš tady, pojď, puta, puta. No, automatickou pračku pořád ještě nemáme, ale do zítřka počkáme, ale měla by se trošku víc snažit, ty jedno. No tak nech jí na pokoji. Nech jí chvilinku odpočinou, ty by si uštval, veď, chudinka malá, no podívej. To je zajímavý. A kdo jí podříz krk? Ale a kdo jí škubá? Ale nech toho, prosím. Ale radši pust televizi, ať se dozvíme, co je s Honzíkem. Už skoro hodinu krouží vozy po okruhu. Honza se stále drží na výborném místě za vedoucím Eliode Angelisem. Drak Kvadrát se pohybuje na pátém, šestém místě. Honza má před Kvadrátem určitou výhodu ve svém voze. Zvolil totiž pro dnešní závod značku Ferrari, zatímco Kvadrát dal přednost Lotusu. Cože? A to je první soupeř, který honitce za Honzou vylétl z trati. Závod je dramatický, soupeři se chtějí dostat před Honzu. Ne. Kolizi, podíváme se, kdo to je. Nebezpečný Mancel nám tady udělal kolo Mlýnský a kolečko se polámalo, udělalo vás. Kvadrát je v tomto závodě značně znevýhodněn, protože na sebe musel vzít lidskou podobu. Za normálních okolností by se totiž nevměstnal do kokpitu závodního vozu a při tréninku si vlastně teprve zvykal na to, že má jen dvě ruce a dvě nohy. Těsně před závodem se pak ještě musel zříci i svých křídel, protože se zjistilo, že odporují novému dodatku k předpisům pro konstruktéry, obdobně jako kdysi příklačné lišty, ony známé minisukně. Honza se tady tlačí na vedoucí pozici De Angelise. Dostává se na jeho úroveň. Dobře. A je první. A má velkou radost. Honzův tým v boxech perfektně řídí jeho přátelé, princové Bajaja a Banane, zatímco spolupráce v jiných voz doslova hoří. Honzovo tempo je tak rychlé, že vozy soupeřů dostávají takzvaný aquaplaning, jenže na suchu. A Honzovi, jako kdyby náskok nestačil, zapnul přídavnou forsáž, to je novinka jeho vozu, a odlétl soupeřům, zatímco soupeři létají jeden po druhém ztratí. Nebezpečný Jean ve svém voze jede, když vlastně hoří, jako kdyby mu plápolala koudel za zády. A v kolotoči končí naděje dalšího ze soupeřů Honzy. Hurá! Náš Honzík se přátelí s princi. No, taky s vodníkem a s Ježíkem. Ale prosím. Hurá! Mírni se! Vypí až u slepici leknesa, přestane snášet. Ale kašlu na nějakou slepici! Když to Honzík vyhraje, tak já mu ji dám. Tu slepici? Jo, dám mu ji. Ale no tak táto povídám. No. Střihem jsme se dostali do situace zhruba asi dvě kola před koncem závodu. Za tu dobu, co jsme tady nebyli, se nic podstatného neudálo. Snad jen to, že dlouhovedoucí Eliode Angelis se zapletl do hromadné havárie pěti automobilů. Jeho vůz odmítl poslušnost a tak se Elio rozhodl pokračovat v závodě pěšky. Když ale zjistil, že je bez šance na úspěch, ze závodu odstoupil. Vlastně odešel. Co Honza? Na Honzu zatím nevidíme. Také další z favoritů Piqué už v závodě nepokračuje po kolisi s Laudou. A dostávám zprávu, že se nezachoval zrovna sportovně. Nasadil Laudovi Nelsona. Tak se omlouvám, špatně jsem rozuměl cizímu komentátorovi. Nenasadil Laudovi Nelsona, ale Nelson je Piquetovo křestní jméno. Ale to nevíme, co Honza? Ano, přátelé, a co vám to tady povídám, projel nám zatím Honza cílem. Ano, je odmávnut na první pozici. Hledáme draka Kvadráta a ten je za Honzou se ztrátou plných dvou kol, takže náš Honzík poráží Kvadráta i ve třetím úkolu.
Výborně, výborně, hurá! A s tímto konstatováním se s vámi pro dnešek loučíme s pozdravem sportu zdar a Honzovi zvlášť. Vážení přátelé televizních pohádek. Kde je ten váš, ten na druhou? Myslím kvadrát. A co s ním? Nikomu to nechybí. Puknul steky. Viděli jste, jak ho v depu naložili do sanitky a odvezli k zvěrolékaři? Jestli to přežije, dají prý ho do zoologické zahrady. Aspoň ho tam můžeme chodit v neděli krmit. Oh, ta má dobré srdéčko. Ano, ano, aby neměl hlad. Já když si vzpomenu na ty jeho věčně hladové čtyři krky. Ach, ta taky nebude mít zlé srdéčko. Tak počkat, žádný krmení nebude. Navíc v zoologický se to ani nesmí. Ale vy se provdáte nejdřív ze všeho znova. Ale ne už za nějakou příšeru, ale za opravdický prince. Přátelé! Princ Bajaja, pán na jasově a na jasově. K vašim službám. Princ Banane, pán znou, najnu a nedej. Já si vezmu Pepu. Já si to myslím. A já Honzu. No tohle. Ježikůže, totiž kardanko. Takhle ti to sluší mnohem víc. Ale já si tě vzít nemůžu. Já už jsem se totiž, no víš, slíbil tady obejdě. Co bude se mnou? To půjdu zase strašit? Ne. Počkej, já ti dobře poradím. Ostatní jako každým. Pojď sem. Vidíš tamhle ten vysoký ořech? Nebo je to dub? Ořech nebo... No to je jedno. Tak na tom ořechu visí žalud. Vylez nahoru a utrhni ho. Co pak jsem nějaká veverka? No veverka nejseš, ale jak myslíš? Ten žalud, to je totiž tvůj ženich. Opravdu? Opravdu? No ano. Vždyť to je ona. Jenom ty můžeš osvobodit našeho bratra. Vašeho bratra? Ano, napůl kráska, napůl zvíře. S dobrým srdcem, ale se špatnou pověstí. Dílem dcera královská a dílem příšera. To už stačí. Vidím, že druhou takovou byste jenom těžko hledali. Takže se obětuju, no. No počkat! Ale teďka, když nemá kvadrát žádnou moc, tak kdo mi splní moje třetí přání? Jaké přání? No to hlavní. Přece střechu. Na chalupu. Pro tátu a pro mámu. Vzal nám jí vítr. Na co střechu, Honzíčko? Budou přece bydlet s námi, v mém království. Tedy v našem království. Moje řeč, dcerunko, moje řeč. Maminko, tatínku. Tatínku, maminko. Dobrý den ve spolek. Maminko a tatínku, tohle je moje obejda. Těší mě. Já jsem král. Honzičku, obejda, jak ji to říkáš? Ale maminko, obejda je cizinka, víš? No jo, ale všichni cizinci přece nejsou obejdové, viď, tatínku? Ale já se opravdu tak jmenuji. U nás doma to znamená jitřní hvězda. No tak vidíš, matko, tak ono je to jitřenka. Tak Honzičku, buď na ní podný. Ale, maminko, prosím vás, čím to jsem zase, co to sem taháte? Ale když vy nevíte, co bylo. Ta žila 2 roky s drakem, viď? S drakem? No jo. Děti. Tady máte pro začátek do vašeho manželství. No tak, jícenka přinesla.
do manželství království a takové ty věci, co paměť sahá, a ty taky nepřijdeš. Zkrátka, no. Obejdo, abych ti vysvětlil tátovo chování. Co? My jsme chudí, ale veselí, víš? A jaký pak chudí? Ta slepice snáší zlatá vajíčka. Jo, tak, takovou nosnici my si vzít nemůžeme. Jak to? Jsme oba zdraví, sil máme taky dost, odpočatý jsem jen, co je pravda, my si s Obejdou zlato sneseme sami. Viď, Obejdo, ano, pustíme ji radši do světa. Tak, kšá, ješ, hejte se, že se ani nehne. No, jestli je ta slepička volná, tak já bych měl zájem. To víte, ruce už mám nemocný, vej. Už jedeš? Pepo, vždyť máš přece mě. To je pravda. Šá! Tohle je Banejo. Jsem princ Banejo. Neříká tak ani tak, ale na jeho slova vždycky dojde. Bratře. Já vím. Pepo, teď já vím. Jo, to. Je to pivo, ale s pěknou čepicí. Ani s čepicí, ani bez čepicí. Pivo jenom pí. Dáte? Co jste si vybral? No, paní hostinská Karkulko, já bych si dal doušek čisté vody. Nevedeme. Pepo, jdeme. No, ale kam? Půjdeme spolu tu čistou vodu hledat. Ty moje štěstíčko. Pojď, no, jdeme hledat. Moje štěstíčko. Půjdeme hledat čistou vodu.